Dobrý den, já vás vítám tady u rozhovoru, který povedu já, naprosto neskušená moderátorka a novinářka, se svým oblíbeným mužem Karlem Strachotou, který má v Člověku v tísni, což je moje oblíbená organizace, na starosti vzdělávání a veškerý vlastně tyhle ty programy pro mladý lidi. Je to tak. Já tě strašně ráda vidím. A já tebe taky. Já musím říct, že ty věci, které Karel dělá, jsou dle mýho názoru velmi, velmi přínosné a důležitý pro budoucnost naší země. Ale vlastně, když jsem se tímhletím tématem začala nějak zabývat, což je vlastně moderní dějiny na školách, tak jsem zjistila, že to je téma, ačkoliv vlastně pro nás velmi důležitý, protože z čeho se můžeme víc poučit než z nedávné minulosti, tak to téma je vlastně jako probíraný velmi, velmi málo a velmi rychle. Jaká je tvoje zkušenost? Je to tak zároveň jako ošemetné ze všeobecňovat, protože řada skvělých pedagogů na spoustě škol vědí, že to téma je důležité a věnují se mu. Takže není to, jako nemůžu říct, že to je úplně špatně. Ale zároveň platí, že na spoustě škol, a to mám na mysli jak základní školy, tak střední školy, pokud se vůbec dostanou za rok 45, tak je to skutečně jenom pár dat, pár men a jdeme od toho. A bohužel, protože my ty naše aktivity děláme pod hlavičkou projektu Příběhy ve správí, děláme to už dlouho, děláme to 15 let, byli jsme vlastně první vzdělávací projekt, který tohle téma vzal jako důležité, zásadní. Tak bohužel nemůžu říct, že by se po těch 15 letech situace nějak výrazněji zlepšila. Dokonce v poslední době se mi zdá, že to je spíš horší. Co se zlepšilo, nebo co je, z čeho má člověk radost, že navzdory tomu, že jako stát selhává. A já jsem přesvědčený o tom, že v případě výuky moderních dějin stát selhává velmi, tak funguje občanská společnost a že vedle Příběhu ve správě tady celá řada dalších aktivit, zejména neziskových projektů, které se snaží ten stát jakoby zastoupit. Ono to někde jde. Ale někdy to nejde, protože bez autority toho státu my třeba můžeme pracovat na těch školách, které si nás pozvou, které jsou tomu otevřený, ale pak je spousta těch, kde to nejde, protože z naší strany je to nabídka, tady máte materiály, tady máte možnost, jak to téma do výuky dostat a pokud se rozhodnete s náma spolupracovat, budeme tomu rádi. Ale... Čili vlastně tam to je vždycky závislý na tom, pokud ty školy jednotlivý mají zájem o tenhle ten druh program. Přesně tak, přesně tak. A nabízíme jim jako to portfolio toho, jasně, co mohou dělat, je myslím široké. Za těch 15 let postupně přibývaly další a další aktivity, ale vždycky je to věc rozhodnutí vedení školy, konkrétních vyučujících, jestli ano nebo ne. No tam je právě strašně asi důležitá ta věc, o který ty už si mluvil, a to je určitá vůle vlastně těch zákonodárců a těch politiků k tomu, aby se ty věci měnily. Protože já třeba jako laik, jako člověk, který se tak nějak jako povšechně zajímá samozřejmě o tom, co se kolem nás děje, tuhle tu informaci, že ty novodobí dějiny se na školách vyučují vlastně málo, vnímám už hrozně dlouhou dobu. Jo. A teď samozřejmě ty jsi mluvil o tom, že v současné době spíš ta tendence těch politiků zajímat se o tohle téma a nějakým způsobem mu třeba pomoct je spíš jako klesající, než že by byla stoupající. A ty vnímáš třeba i nějaký jako... Máš pocit, že to je v rámci nějakého politického tlaku, že to je program, nebo že to je jako lajdáctví nebo bordel, který v tom školství evidentně vládne? Jo, to, co teď budu odpovídat, tak no, je taková osobní spekulace. Na to já se tě ptám. Všechno, co se tady vlastně říká, je v rovině nějakých našich osobních. Co je fakt, že v tuhle tu chvíli máme v parlamentu stranu, která se víceméně otevřeně hlásí k tomu, co její téměř jmenovkyně páchala před rokem 89. Loni, to zapadlo, loni bylo 70 let od únorových událostí, ano, a naši komunisté, špičky komunistické strany se sešly a slavili a tak trošku naříkali, že to nedopadlo úplně teďka jako dobře. Tahle ta strana má přímý vliv
na výkon státní moci. Pardon, ne přímý, nepřímý, ale možná no, o to už. Možná přímější, než právě. Tužíme. A jejím zájmem bez pochyby není otevírat, otevírat období před rokem 89, otevírat ho tak, že budeme prostě poukazovat na bezpráví a věci, ke kterým docházelo, tak to si myslím, že se projevit může. A teď už budu jako čistě jako obecně, je tady celá řada politiků a než si tam každý dosadí, koho chce, jejíž zájem není připomínat, co dělali a jakým způsobem se projevovali před rokem 89, jestli se chovali mravně, nebo jestli naopak z dnešního pohledu, řekněme, selhali, tak i to se zřejmě projeví. A já už jsem těch ministrů školství zažil opravdu hodně. A bylo to různé, ale málo který z nich, až se mi chce říct, žádný z nich jako nedokázal výrazněji ovlivnit to, jak výuka moderních dějin vypadá. Vzpomínám takový jediný konkrétní výstup, kdy jeden z mála konkrétních výstupů, asi bych nepřeháněl, kdy minister školství Ondřej Liška inicioval vznik metodického pokynu pro výuku moderních dějin, což my jsme dlouhodobě prosazovali a byli jsme tomu rádi, ale Takže současný ministr školství Laga tam necítíš? On právě v souvislosti s tou výroční zprávou BISKY říkal v rozhovorech, že by chtěl tuhle tu debatu jako otevřít. To jsem se přesně dočetla. Ale já opět žádné jako konkrétní, že tohle to konkrétně se stalo, jsem nezaznamenal. A když teda zpátky k té otázce, a pak se nelze divit, že mladí lidé prostě ty znalosti jako nemají. Jako mluvíme o období, které oni nezažili, takže vychází jenom zprostředkování. No právě, a to je přeci to absurdní, protože vlastně čím se člověk může víc poučit, než tím, co zažívali jeho prarodiče a rodiče v nedávné minulosti. Já jsem o tom mluvila se svojí neteří, která teď studuje na vysoké škole, a ta vlastně jako... Když mi popisovala, jakým způsobem na základní škole v podstatě říkala, že se k těm novodobým dějinám vůbec nedostali. Stává se. Jo, že prostě absolutně se vlastně toho vývoje nedotkli. A potom vlastně se ona s tím setkala jedině díky tomu, že se na gymnáziu přihlásila na seminář, který se výslovně touhletou tématikou zabýval. Ale jakoby tím ten klasický školní plán, kterým teda projdou všechny děti, tak tam vlastně se tomu tématu jako druhý světový války a následných vlastně let až do revoluce v roce 89 se tím zabývali jako v podstatě nějaký dva měsíce, ale celou základní školu se věnovali prostě Sámově říši, husitům a vlastně se jako učili dopodrobna tyhle ty věci, které vlastně jako člověk už dneska za stolik nepoužije, no. Bohužel je to tak a mě potom zlobí, že a bez pochyby nás teďka čekají v souvislosti s výročím sametové revoluce nejrůznější ankety, kdy se budou ptát mladých lidí a mladí lidé nevědí. Číslo 68 pro ně znamená, mnoho z nich jako to je číslo Trezujardy Jagra a si to nespojí jako se sovětskou okupací a teda. Jako ty znalosti nemají, ale pokud se to interpretuje, no podívejte se, jak jsou hloupí, jako jak jsou tak hloupí jsou ti dospělí. To je nefér, ale to je právě věc, která mě zajímá, protože ty se vlastně pohybuješ v rámci všech těch projektů, který vy děláte hodně mezi mladýma lidma, mezi studentama. Cítíš ty, jakoby z jejich strany, já vím, že se to nedá nějak ze vše obecňovat, jo, ale jako cítíš zájem mladých lidí a studentů o dějiny, o svoji nedávnou historii? Jo, já si dokonce tady dovolím ze všeobecně, protože můžu se opřít o data. My jsme dělali několik výzkumů a vychází, že drtivá většina mladých lidí je-li tázána, chceš se dozvědět o období po druhé světové válce do roku 89 je více, tak drtivá většina, více jak dvě třetiny, odpovídají ano. Mm-hmm. Že část z nich ne, je úplně pochopitelné a bylo by
naivní se domnívat, že jako všichni Češi jsou teďka chtiví dozvědět se víc, ale samozřejmě záleží na to, jakou formou jim tu dobu zprostředkujeme. Pokud... Což je další věc, tam to asi vlastně záleží strašně na tom, co ty jsi říkal, jako je nějaká osobní chuť těch kantorů. Přesně tak. My sázíme a proto jsme nazvali jako ty naše aktivity na tomhle poli jako příběhy bezpráví, jakože hodně stavíme na příbězích, které jsou třeba zachycené v dokumentárním filmu. Nabízíme asi 65 filmů k různým tématům z tohle období, které přináší konkrétní příběhy lidí, kteří zpravidla mají tu zkušenost toho bezpráví. Jako, vedle toho nabízíme vždycky v listopadu školám možnost a to víš. Ano, vlastně, já jsem nadšenou podporovatelkou tady toho projektu. Si pozvou do školy pamětníka, zpravidla to bývalý politický vězeň, případně lidé z jeho rodiny, nebo lidé, kteří byli nějakou formou perzekování, a mladí lidé mají možnost vlastně mluvit s těmi, kteří takovou zkušenost mají. Velmi často jsou to smutné osudy nebo osudy, které ten komunistický režim, ta komunistická ideologie poznamenaly velmi moc, a to setkávání se nejstarší generace s těmi nejmladšími, co nám jako osvědčilo jako dobrý způsob, jak spojit zkušenost s neskušeností a se zájmem. No já jsem opravdu nadšená tady z toho projektu a každý rok se tam takhle v listopadu dojímám, protože když člověk vidí, jakým způsobem funguje to lidské setkání, jo, který si myslím, že má vždycky mnohem větší sílu než nějaký data v učebnicích, který si člověk přečte. Že vlastně jako když potom ty lidi vidí skutečného člověka, který jim vypráví, co všechno zažil, tak vlastně jakoby to se nevyrovná žádnému výkladu ve škole. Tak... Plus ještě jedna důležitá věc, že a on to zaznívá docela často od právě zmiňovaných pamětníků, bývalých politických vězňů, že to je, je to mnohdy jako ostudné, ale že to je vlastně poprvé, kdy ten svůj osobní příběh říkají vlastně jako širšího pléna. A já od nich i často slýchal jsem, že se jim bude jako lépe umírat, když budou vědět, že aspoň část té své zkušenosti toho příběhu dokázali předat. Takže pro mě je to důležitý na obě strany. A já, když s těmi statečnými ženami a muži mluvím, tak mě je kolikrát stydno, že jsme dopustili to, co jsme dopustili. A jak vysvětlit to, co jsem třeba před chvílí zmiňoval, že takováhle strana tak sklízí u voleb. Jak to vysvětlit těm, kteří riskovali, mnozí skutečně pocítili to komunistické bezpráví, kteří se chovali navzdory tomu, co jim hrozilo, se chovali jako skutečně odvážně, přispěli k tomu, že svobodu demokracii máme, a pro mě je, a vím to, jako je bolestné vidět, v jakém stavu. V jakém stavu? No to je bolestný pro spoustu z nás, musím říct. Ale právě já vlastně jako poslední dobu, zvlášť když ta společnost se takhle jako rozděluje a je to vlastně jako cejtit dle mýho názoru čím dál tím víc, tak vím, že třeba jedno z těch témat, který právě mám pocit k tomuhle tomu můžou přispívat, je to, že třeba vlastně ty jsi sám mluvil o tom, že záleží strašně na tom, jestli ta škola se do projektu, jako jsou třeba příběhy bezpráví, má chuť zapojit. Jo. A teď tady je třeba obrovská síla těch odborných učilišť, kde vlastně ten dějepis ještě, pokud se nemýlím, na spoustě z nich se vyučuje jenom jeden rok, čili oni se tam třeba těch novodobých dějin vůbec nedotknou. Jo. Je to tak, jako další ze všeobecnění, který si můžu dovolit, protože zase k tomu existují data, je obrovský, dokonce bych řekl, propastný rozdíl mezi
tím, jak je téma, o kterém mluvíme, přítomno na středních odborných školách a odborných učilištích a vedle toho na gymnáziích. Mm. Ten rozdíl je velký a tam bez intervence, bez vstupu té autority, toho ministerstva nebo těch relevantních institucí se ta situace bude měnit velmi, velmi těžko. My se chlubíme tím, jak moc školy využívají naše materiály. My se chlubíme tím, že 2/3, nebo chlubíme, říkám, podívejte se, 2/3 českých škol využívají portál Jednoho světa na školách. Statisíce dětí díky Měsíci filmu na školách se setkali s pamětníky a tak dále a tak dále. Takže to jsou čísla jako pěkná, to ale ty nejpotřebnější, a to jsou právě ty, které si zmiňovala, tak ty z pozice neziskového subjektu, neziskové organizace přesvědčit nebo začít s nimi pracovat je velmi, velmi těžké až nemožné. Já právě vlastně mám dojem, když člověk se nad tím zamyslí a trošku jenom se zabývá vlastně tím, co se děje a dává si ty věci do souvislostí, tak je jako velká část lidí tady v té zemi, včetně mladých, který právě si myslím, že třeba můžou být tady ty studenti odborných učilišť a odborných středních škol, který mají pocit, jako kdyby byli tím světem nějakým způsobem odsunutý, jo? Z čehož pramení samozřejmě určitá jako frustrace, která se potom vyvine do toho, že ty lidi vlastně volejí nějakým způsobem třeba extrémní strany, že jo, je tam nějaký jako pocit takového jako opomíjení tou společností, která je z jejich pohledu jakoby úspěšná a nějakým způsobem jako má dle jejich názoru větší možnosti. No ale vlastně se děje to paradoxně, že takový člověk v tísni, který je vlastně jako současnou politickou garniturou v poslední době poměrně jako, nechci říct očerňovaný, jo, ale jako o těch neziskovkách se nemluví prostě poslední dobou dobře. Ze slova neziskovka se stalo se to jakoby, začíná být pejorativní význam, že jo? Začíná to být vlastně něco jako negativního. A paradoxně vlastně, tyhle neziskovky jsou jediný organizace, které se těma lidma zabývají a ta vláda, která vlastně jako se snaží nahnat hlasy těchto lidí, je vlastně ten, kdo na ně nejvíc kašle, nebo kdo se vlastně tímhletím vůbec nezabývá. Jo? A teď je to dle mýho názoru takový začarovaný kruh. Jak se dá z tohohle vylízt ven, nebo jako co se s tímhletím dá dělat? No, jednoduchý návod nemám, ale naprostý souhlas, tam ještě to souvisí u těch dětí nebo studentů, o kterých si mluvám, to souvisí i s tím vlastně, jak je nastavená ta rodina, ty pocity rodičů, že někde příměra, jako mají pocit, jako, že možná někde probíhá jakože hostina, že se někde mají lépe a oni nejsou pozvaní a generuje to potom pocit jako zapomenutí, frustrace, přesně jak jsi to říkala, je to určitě běh na dlouhou dobu. Jako první věc, která je podle mě nutnou podmínkou, je, že ti, co rozdělují, přestanou rozdělovat. To je, ty jsi říkala, společnost je rozdělená, ale tu společnost někdo rozděluje. Je rozdělen, a bohužel samozřejmě. Ti, bychom očekávali, že budou naopak hledat jako způsoby, jak a společnost byla vždycky nějak rozdělená, ale tady na tom prostě parta maká. Přináší to bohužel to, co to přináší a dokud se tohle to nezmění, tak my dál budeme se snažit a pro nás třeba zmiňované střední odborné učiliště a střední odborné školy jsou v tuhle chvíli jako primární cílovka, jako skutečně hledáme cesty, ale bez podpory nebo bez toho, že stát přijme, že tady je problém, pojďme s tím něco dělat, tak se obávám, že budeme pořád tahat za výrazně kratší konec. A souvisí to, bavíme se o moderních dějinách, ale to samé platí, když budeme měřit úroveň mediální gramotnosti. Určitě, to s tím všechno souvisí. Ano, jsou to spojené návody. Musím říct, že jako v tomhletom smyslu
je to dost depresivní takové zjištění, jako, nebo aspoň pro mě bylo, ale právě proto bych tě chtěla poprosit o nějaký optimističtější. Ne, tak dobře, můžu nabídnout. Protože si myslím, že tam určitě najdeš něco v rámci toho, co zažíváš. Jako já potkávám spoustu a bez nadsázky můžu říct, že to je jako každodenně potkáno se v kontaktu se spoustou skvělých vyučujících, kteří to, o čem mluvíme, vzali jako pro sebe jako výzvu, s kterou se snaží něco dělat a přináší to výsledky. Potkám spoustu mladých lidí, kteří vědí, že se mají přihlásit a hlásí se o spoluzodpovědnost za to, jak česká společnost vypadá, tak není to tak. A zažil jsi, máš teď z poslední doby, protože vy vlastně další projekty ještě z místa, kde žijete, jestli se nemýlím, žijeme z místa, kde žijeme, což vlastně by mělo vést mladí lidi k tomu, aby tam, kde žijou, našli pamětníky událostí, které jsou pro ně zajímavé a nějakým způsobem se s tím konfrontovat. Je to přesně tak, je to jakože ta regionální místní historie. Teď, protože je 30 let sametové revoluce, tak jsme vyzvali, jako naše revoluce se to jmenuje, a vyzvali jsme, ať se ptají v tom místě, kde chodí do školy, kde žijí, jak to tam vypadalo v listopadu 89 a velmi často já slýchám, že na začátku, protože tam znovu tu musí iniciovat vyučující, a že na začátku se jim tak jakože do toho moc nechtělo, ještě on to často musí dělat ve volném čase, teďka chodit do nějakých archivů, schánět nějaký výstřiž a chodit za lidma, vyptávat se, a on to je dobrodružný. Najednou nás to chytlo, najednou se ta mozaika začne skládat a já chci vědět, jak to vnímal tenhle scéna, co udělal tenhle scéna, najednou ten obraz, že vlastně ten, i ta forma se jim rodí pod rukama. Je pro ně zajímavá, protože asi v dnešní době sociálních sítí a takového toho rychlého zásahu, že jo, kdy vlastně jako se mluví o tom, že zvlášť děti nebo mladí lidi potřebují všechno jako rychlý, barevný, co tě zaujme vlastně jako a nemusíš u toho zůstávat úplně dlouho, tak je potěšující, že jsou vlastně jako ochotní se do něčeho takhle zanořit a dlouhodobě se tomu věnovat a svůj čas a energii tomu dát? Děje se a vedlejší a strašně milý efekt tohodle je, že vznikají, jsem zmiňoval naši revoluce, ale drtivá většina těch studentských, respektive žákovských projektů z místa, kde žijeme, se týkají ještě starší doby 50. let, 60. leta. A ten vedlejší efekt je, že vznikají jako přátelství, že oni pravidelně navštěvují nějakého pamětníka, který postupně přináší, hledá dopisy, fotografie, jako ty návštěvy jsou opakované a pak vzniká přátelství, projekt je dokončen, je zmapováno, ale jako dál se navštěvují, pak třeba začne ten pamětník docházet do školy, tak z toho máme pochopitelně radost. Čili vnímáš, že ta mezigenerační komunikace funguje a je oboustranně prospěšná a vítaná? Je, samozřejmě jako přichází jako i situace, kdy si to úplně nesednete, to je přirozené, mimo jiné i proto, že pro řadu těch lidí špatnou zkušeností předchozím režimem, je to natolik bolestné, že se vlastně úplně nechtějí otvírat, mluvit o zážitcích spojených s mučením a teda je natolik těžké, že vlastně nechtějí mluvit a vlastně nechtějí se to. I to se děje. Já mám příklad jeden. My jsme dělali kdysi právě v rámci z místa, kde jsme dělali jako výstavu postavenou na vězeňských spisech. Kdy jsme vlastně vzali desítky vězeňských spisů a nabídli jsme je mladým lidem, ať se tam najdou u těch konkrétních politických vězňů, ať si tam najdou v tom spise něco, co bychom potom zaznamenali a dali na tu výstavu. A pozvali jsme vlastně partičku náctiletých studentů, jsme pozvali jako k nám do kanceláří, tam jsme jim rozdali ty desítky spisů a bylo to legrace, vlastně uvolněná atmosféra. Řekli jsme tak, a tady máte a zkuste si najít
každý podle jako svých rozhodnutí. Najděte si. A nechali jsme je tam jako dopoledne, ať se teda těma spisama, který jako přináší opravdu jako svědectví o hrůzách, jako který se děli. A přišli jsme po 4 hodinách a byli úplný jako mrtvolný ticho a byli prostě najednou prostě vytřeštěný, že vůbec netušili. Jakože netušili, co všechno se dělo, tak jako i ten zásah. Já jsem mluvil o tom, že o tom nechtějí mluvit ty pamětníci, ale pro ty malý lidi je velmi často jako těžký vlastně zpracovat to, že jednu z těch žen, kterou si pamatuju, že tam jako jsme měli, jakože, že Julii Hruškovou jako zmátili tak, jakože jako přišla o nenarozený děcko. Jo. Tak to jsou jako věci, které i tohle přináší zkoumání minulosti. Ale myslím si, že to je strašně důležitý právě, že vlastně člověk se nemůže posunout dál, pokud plně nepochopí svoji minulost. Ale to se dá, jako to, jak se říká, ten proces toho vyrovnávání se z minulosti, že má 2 roviny. Jako tu individuální, že každý z nás se ptá, kromě my, co jsme tu dobu zažili. Jako zachoval jsem se v té které situaci správně, nebo je něco, co se mi jako nepovedlo, co s tím udělám, jak s tím já srovnám, jaký to mělo dopad na moje nejbližší. Jakový to individuální s tím každý, kdo v té době žil, tak jako projít musí. Máme mnohé, kteří navzdory tomu, že dělali nepěkné věci, tak jako nikdo nepochopili, že jsou a nedokázali říct, ale tohle je špatně, já budu po zbytek života budu dělat vše pro to, abych tohle z toho selhání učinil. Ale pak je to společenské vyrovnání, to je to, o čem mluvíš, ano. Který by mělo jednak teda vést tomu, že se jako potrestají viníci, to se nám moc nepovedlo. Jako jo, viníci byli a soudy měly proběhnout, podle mého názoru neproběhly. A pak je jako to součást toho společenského vyrovnání je vlastně hledání cest, jak zabránit tomu, aby se něco takového neopakovalo. A jednou z těch cest je připomenout a přinést fakta o tom, co se dělo. To se nám taky neděje. A i vnímám jako poslední dobou takovou velkou relativizaci vlastně těch pojmů, jako co je dobře, co je špatně, s čímž jako vlastně souvisí i určitý ohýbání, že jo, vlastně ty minulosti. Jak to vnímáš jako u té starší generace těch lidí, kteří byli stateční a vlastně jako obětovali svoji svobodu, svoje pohodlí? Tak nemůžu nevnímat, a ty jsi to řekla, jako nemůžu nevnímat, že dochází k menší relativizaci až ohýbání obrazu minulosti. Bohužel se, myslím, do toho zase hodně promítá, jak s tím jako zacházejí jako elity. No. Jak zacházejí ti, kteří mají z titulu svých funkcí možnost nastavovat procesy. Měnit, ty věci skutečně měnit. Vlastně. Měnit a tam znova bohužel se tomu děje málo, ale třeba bude lépe. Já tomu věřím. Já vlastně a musím říct, že i díky právě příběhům bezpráví každý rok v listopadu odcházím domů s pocitem, že na tom nejsme tak špatně, jo? Protože vidět vlastně mladí lidi a slyšet jejich názory, jak, vůbec jako vlastně koukat se na to, jak jsou schopní formulovat, čím se zabývají, jakou mají empatii a i to propojení mezi těma generacema, to je pro mě jako strašně vlastně uklidňující a vždycky mě to dá takovej pocit, že ty věci jsou možný, že se to prostě změní. Ale mě třeba zajímá, protože já na sobě pozoruju jako určitou už neschopnost třeba do některých věcí se zapojit nebo některé věci pochopit, právě když mluvím třeba s generací svých neteří a svého synovce, kterým je 17 až 22. Myslím si, že ještě nikdy vlastně neexistovala tak hluboká propast mezi tím, co zažívali naši prarodiče a co zažívá ta současná mladá generace. Vnímáš tam jako v tomhletom nějakou jako neschopnost třeba něco vzájemně pochopit nebo na něčem se domluvit? Ona ta propast souvisí, nebo jestli tomu dobře rozumím, tak asi souvisí s tím, že naše
teďka teda, když budu mluvit o mé generaci, tak naše komunikační každodenní platformy jsou často úplně jiné než platformy těch 15letých no. A že kolikrát to běží tak jako tak vedle, jako vůbec, vedle sebe. Že to vůbec není možný vlastně pochytit. No? Je to tak. Zároveň bez pochyby existuje způsob, jak tyhle vedle sebe běžící komunikační linky, jak je propojit. Souvisí to určitě, že sociální sítě jsou jeden z fenoménů, který zmiňovanému rozdělení společnosti, ale vůbec tomu, jakože jako se k nám dostávají informace, které jsou pro nás předvybrány, tak k tomu spojování jako nepřispívají. A to mě zajímá, jestli třeba vůbec na školách právě v rámci tady té nějaké mediální gramotnosti, jestli je to téma, kterým se třeba ministerstvo školství zabývá, nebo vůbec? Jako oficiálně, jestli existuje nějaký vlastně jako v rámci toho vzdělávacího systému? Pokud jsem mluvil o tom, že ministerstvo školství, vycházím z vlastní zkušenosti, ale vycházím i z dat, které přináší různé výzkumy, tak jsem mluvil o tom, že v případě moderních dějin stát v čele institucí, která to má v popisu práce, to zjáhají. Takže stát selhal, tak pak jako druhé dvě oblasti, kdy stát, mluvíme-li o vzdělání, jako vzdělávání, jako naprosto selhal, je právě to mediální vzdělávání. A třetí bych přidal ještě výchova k aktivnímu občanství, ale ono to jako spolu souvisí. Když se budeme ptát, co stát dělá, aby se zvýšila mediální gramotnost mladých lidí, protože je nízká, opět dělali jsme k tomu výzkum, nedopadlo to dobře, dopadlo to vlastně špatně a opět obrovský rozdíl mezi typy škol, tak nic, co bychom mohli říct, teďka se děje toto a to opět nenajdeme, nebo jsou to takové vágní koncepce vznikající. Ale jako v praxi se to prostě vůbec neděje. Je to hrozně málo. Tam vlastně jako by bylo ideální propojit, dejme tomu, dějepis, občanskou výchovu a kritické myšlení, že jo. Vlastně jako zažil si ty, máš nějakou zkušenost jako s tím, že by třeba učitelé nezávisle na tom, že jim to ten systém umožňuje, tohle to podnikat? Děje se to, tam do toho vstupuje několik poměrně asi srozumitelných a pochopitelných obav ze strany vyučujících, mluvíme-li teda o tom mediálním vzdělávání, tak je to obava, jestli budou vlastně umět prostředí, který znají velmi málo, tak jestli budou umět ho nějak detailněji popsat a analyzovat a bavit se o něm se svými žáky. To je obava, kterou slýchá velmi často. Já vůbec nevím, co sociální sítě jsou, tak jak se máme bavit o bezpečí na sociální sítě, když pro mě je to úplně jako neznámá věc. Tak to je první obava. Tam je potřeba těm učitelům pomoct. To je jediná možnost jako nabídnout jim školení, semináře, aby se cítili komfortněji. Pak je obava, co na to rodiče, protože velmi často zaznívá, to se opět týká toho občanského vzdělávání, moderních dějin, i mediální, když vy těm dětskám vymýváte hlavu, když vy taháte tu politiku do škol, a ne, tam se mají učit jenom počítat, číst a možná nějaký jazyk proč by tam jasně, jako proč společenský by politický se tyhle témata. Ty věci vůbec měly rozebírat. Tam je obava, jako že rodiče, širší veřejnost, že a děje se to, že bude říkat. Děje se to, jo. Děje to se do školy, to děje se to. Jsou rodiče nespokojení s tímhletím druhem? Děje se to, přichází od rodičů, proč zatěžujete moje dítě, naše děti, jako něčím, co do školy nepatří. A opět stát nedokázal pomenovat, co si pod občanským vzděláváním představuje, nebo jsou to takový vágní formulace. A já můžu jako srovnat, jak vypadalo vyrovnání se, jak vypadala denacifikace po válce v Německu, jako kdy velmi rychle dokázali jako popsat, jako co vnímají pod rozvojem občanské společnosti a teda. A my koncept občanského vzdělávání 30 let po sametové revoluci nemáme. Nemáme. Já jsem teda přímo vlastně tohleto zažila takovouhle debatu s člověkem, který je stejně starý jako já a vyrůstal v Německu.
A ten říkal, že v podstatě celou základní školu věnovali tomu, aby pochopili vlastně, co se dělo za druhý světový války v Německu. Že to je opravdu jako součástí úplně té nejzákladnější výuky prostě v každé německé škole. Čili a tam já pak můžu nabídnout naši zkušenost, ano, když jsme před 15 lety začínali s příběhy bezpráví, tak nejčastější kritika z mnoha stran zaznívala, ale vždyť vy ale poukazujete jen na ty negativa a nepoukazujete na pozitiva. Mhm. No, to byla nejčastější kritika, jakože vlastně máme taky hledat ty pozitiva. Mhm. Moje odpověď byla, zkuste mi nějaký nabídnout, případně nabídněte přímo těm dětem. A vždycky jsem dával paralelu, jestli to samý by řekli po válce jako v Německu, že přece ale před válkou jako byly jako v Německu perfektní sociální programy, že jezdili jako při nástupu Hitlera k moci, jako jezdili němečtí pracovníci jako na placenou dovolenou. Jako napadlo by někoho po válce poukazovat na tyhle ty pozitiva? No to je ta relativizace právě, o které už jsme mluvili. Zažíváte vy vůbec jako organizace Člověk v tísni tlak ze strany politiků v rámci nějaké jako kritiky tohohle toho druhu? Nebo jako, kritika ze strany politiků přichází, přicházet bude. Já myslím, že jo, jako taky zaznívá, že jsme ta politická neziskovka, že to, děláme... To, jako to je třeba názor, se kterým první věc, kterou bych potřeboval od toho, kdo to říká, vysvětlit, co teda ta politická neziskovka, co to je. Ale platí, že Člověk v tísni se prostě přihlašuje otevřeně k nějakému hodnotovému ukotvení, jako zastáváme nějaké postoje v případě moderních dějin. Člověk v tísni je antifašistická, antikomunistická organizace v tom smyslu, že odmítáme důsledky těchhle z těch ideologií a seznamujeme v případě vzdělávání nejmladší generaci z naší nedávnou minulostí. A stejně tak odmítáme nějaké xenofobní postoje. A tohle hodnotové zakotvení Člověka v tísni se promítá do jednotlivých programů. Uvědomujeme si, že jsme spolu zodpovědní za svět, ve kterém žijeme, proto pracujeme v zahraničí a tak dále. Mohl bych jmenovat jako na tom portfoliu toho, co Člověk v tísni dělá. Vždycky je nějaká kotva, jako je důvod, ano, proč to děláme. A to pochopitelně bude část i politiků dráždit, pokud my říkáme, že máme na migranty, uvedu příklad, jakože nemáme k migrantům přistupovat podle vzorce migrant rovná se nebezpečí a tak dále, tak bude část politiků, kteří si tohle téma vybrali jako to, na kterým budou dělat nábor voličů, budou dělat jako svoji kampaň, tak bude ten Člověk v tísni dráždit a bude ho kvůli tomu kritizovat. Já teda musím říct, že se hlásím k naprosto stejným hodnotám, jaký zastává Člověk v tísni, a udělám skutečně všechno pro to, aby moje děti chodily do škol, který se zapojí do všech vašich projektů. A proto sem chodíš do Langhansu kupovat skutečný dár. Přesně tak. Já ti děkuju, Karle, za všechno, co děláš, za všechno, co děláte, i za tenhle rozhovor. A já děkuju za tvoji podporu. Prosím tě. Já vím, že ty máš malé děti. Malé děti, Františka a Emilka, jsou ještě malé. Ale až budou holky větší, kdyby si měla, je to taková hypotetická, kdyby si měla v pár větách jim říct, co by měli o období, o kterém jsme celou dobu mluvili, co by měli vědět, jako co by si zdůraznila, na co by si poukázala. Čověče, Karle, s Emilkou jsem tohleto téma ještě neprobírala, tý je rok a půl, ale musím říct, že s Františkou v tom jedeme poměrně intenzivně, zhruba tak od jejich 4 let. Dokonce ona se narodila vlastně 27. června, což je den obětí komunismu. A Františka ve školce mi říkala paní učitelka, že měla Františka velký výklad pro všechny ostatní děti, který zakončila tím, že
komunisti byli strašní, protože zavěšovali ženský. Jo? Měla tím na mysli samozřejmě Miladu Horákovou. A my jsme vlastně jako projeli celý období druhé světové války a následně potom vlastně 40 let komunismu až do revoluce v roce 89. Ale není to vůbec jednoduchý, protože to trvalo jako hodiny a hodiny rozhovorů. Jo? Jako vybrat v krátkosti nějakou jednu věc je strašně složitý, ale pro mě asi vlastně nejdůležitější informace, kterou jsem jí od začátku zdůrazňovala, snažila jsem se nějak jako pojmenovat tu dobu, co se dělo, proč se potom dělo, to jako vlastně ty souvislosti nějak dávat dohromady, vlastně proč došlo asi k tomu, že se třeba ty komunisti dostali k moci a vlastně co já jí zdůrazňuji je to, že pro mě je prostě nejdůležitější mít možnost svobodně se projevovat, říkat, co si myslím a nějakým způsobem žít v pravdě. A vlastně to je to téma, o kterém nejvíc spolu mluvíme, že to bylo něco, co prostě nebylo možné a že lidi, kteří byli vzdělaní, tak byli vlastně úplně uklizený z té společnosti ven a naopak vlastně se pracovalo na tom, aby se z lidí tady v té zemi stalo stádo, který nemyslí kriticky, který si nedává věci do souvislostí a který mu je jedno, že se říká něco jiného, než co se ve skutečnosti děje. Tak tohle je takový, takhle vlastně se o tom tak jako nejvíc asi spolu bavíme. Ale já právě stejně jako Člověk v tísni prostě si myslím, že je strašně důležitý jako nahlas pojmenovávat tyhle ty věci jasně a nekompromisně. A samozřejmě, že prostě všichni chybujeme a všichni děláme věci špatně, ale je strašně důležitý si to říct a říct si, tohle nebylo dobrý, Pojďte vymyslet způsob, jak se toho vyvarovat. Tak děkuji. No já ti děkuju.